Vítejte u Expressu Prahy 5, který se pravidelně věnuje dění v této městské části. Jsme rádi, že si nenecháte ujít ani dnešní vydání, kterým vás provede Markéta Pospíšilová. Hezký den. Nejpozději v roce 2024 by měl vzniknout nový pavilon Raudnicova domu. V téměř 20 bytech najdou svůj nový domov seniori z Prahy 5. Ti už nyní mohou o byty zažádat. Symbolickým poklepáním na základní kámen byla zahájena stavba nového pavilonu Raudnicova domu. Vzniknout by tu měly téměř 20 malometrážních bytů pro seniory. Jak všichni asi vědí, Praha 5 je velmi dynamická městská část, který každoročně přibývají tisíce obyvatel. A my musíme myslet vlastně na všechny generace, takže tak jako připravujeme mateřské školky, základní školy, tak jako připravujeme družstevní bydlení, byty pro střední generaci, tak musíme myslet i na ty nejstarší, na ty seniory a vlastně tím, že tady se dneska poklepal kámen pro výstavbu nového seniorského domu, tak tím určitě vytvoříme příležitost seniorům strávit konec svého života nebo fázi svého života v důstojném prostředí. Po 30 letech první bytový projekt na Praze 5 s tím, že toto bude dům pro seniory z 19 byty. Je to dům s pečovatelskou službou, jsou to byty zvláštního určení, malometrážní a ten objekt má i zázemí společenské a tělocvičnu. Stavba byla zahájena de facto přípravnými pracemi. Termín dokončení stavby konec příštího roku, začátek roku 2024. Možnost bydlení v nových bytech mohou využít všichni seniori, kteří jsou klienty Centra sociálně ošetřovatelské pomoci Prahy 5. Právě na jeho ředitelství mohou případní zájemci zasílat žádosti. Ty bude následně schvalovat komise. Jsou zásady schválené radou městské části, vztahují se na všechny naše domy s pečovatelskou službou. V tomto případě to bude již třetí dům s pečovatelskou službou. A je komise složená, která hodnotí ty žádosti a pokud komise doporučí, tak cestou bytového odboru odchází takováhle doporučená žádost, respektive později nájemní smlouva do rady městské části ke schválení či neschválení. Zájemci o některý z těchto bytů musí až do nastěhování počítat s tím, že svou žádost musí každoročně obnovovat. Jaroslav Šetlík, Televize Praha. Pátá městská část otevřela nové kontaktní místo pro pečovatelskou službu. To je klientům Centra sociální péče Prahy 5 k dispozici v Plzeňské ulici. Praha 5 otevřela nové detašované pracoviště Centra sociální a ošetřovatelské pomoci. To se nachází ve vile Áda v Plzeňské ulici. V tomto volebním období jsme reagovali na požadavky klientů pečovatelské služby. Jsme rozlehlá městská část a zřídili jsme první detašované pracoviště v poliklinice na Barandově pro oblast Barandova a Košíř. A samozřejmě zjistili jsme, že musíme těm lidem blíž, musíme dál od toho centra. Našli jsme prostoru tady ve vile Áda a teďka otevíráme detašované pracoviště naší pečovatelské služby právě v té vile Áda, prvním patře s bezbariérovými vstupy. Centrum poskytuje zajištění pečovatelské služby u klientů. Dále je možné zde objednat také například rozvážku obědu pro seniory či další služby. Mohou si tady vyřídit prakticky úplně všechno. Ti, kteří potřebují péči, tak samozřejmě tu péči si tady mohou v podstatě nasmlouvat od naší pečovatelské služby a ti aktivnější, kteří se zajímají i o programy v komunitních centrech, tak samozřejmě i ty informace tady budou mít. Takže vesměs ta seniorská veřejnost bude informovaná prakticky o všem. A právě je to důležité v té lokalitě, aby nemuseli jezdit na Anděl. Toto pracoviště je určeno pro komunikaci a kontakt s klienty z oblasti Košíř, Cibulek a Motola, tak, aby nemuseli jezdit a řešit svoje věci na pracovišti pečovatelské služby na Smíchově. Já si myslím, že ty lidi to vítají a je to nutné a je to nezbytné a jsem velmi rád, že se nám to povedlo. Pracoviště v Plzeňské ulici je otevřeno každý čtvrtek od 9 do 11 a od 13 do 15 hodin a určené je pouze pro klienty Centra sociální a ošetřovatelské pomoci Prahy 5. Jaroslav Šetlík, Televize Praha. Na běžecké dráze Barandovské základní školy završili projekt věnovaný Ludvíku Očenáškovi. Konal se tady běh na 200 metrů, kterého se účastnili ti nejlepší běžci místních i okolních základních škol. I přes velké venkovní teplo si přišli zaběhat také seniori z komunitního centra Louka.
Během Ludvíka Očenáška završila základní škola Barrandov projekt věnovaný tomuto významnému rodákovi. I přes opravdu tropické teploty na dráze vyběhli sportovní nadšenci a změřili síly v běhu na 200 metrů. Běh na 200 metrů Ludvíka Očenáška tvoří součást celého projektu, který je věnován právě Ludvíkovi Očenáškovi, který je významným rodákem Prahy 5. Tento běh vlastně završuje celé naše půlroční snažení. Běhu se zúčastňují ne dobrovolníci, ale ti nejlepší běžci, od 6. třídy do 9. třídy. Jsou tady nejmenší děti, které přišly fandit děti z těch nižších ročníků, které se neúčastní. Vy jste říkala, že jste pozvali i jiné základky. Můžete tedy říct, které tady jsou? Primárně jsme pozvali základní školy, které se účastnily toho projektu. Jak se vám běželo? Docela dobře. Jsem trénoval o víkendu a dobrý. A co ty? No jo, taky dobře, se teď se připravovala, tak v pohodě. Své možnosti prověřili také dívky, které dali do běhu opravdu vše, tedy alespoň to prozrazovali jejich tváře v cílové rovince. Jak bys zhodnotila svůj výkon? Docela dobrý, myslím si, že by to mohlo být lepší. A u vás jsem si všiml, že vy jste tam vzadu teda pěkně zápasili, holky. No, protože jsem věděla, že budeme stejně rychlí, ale nakonec jsem ji předběhla. A jak to bereš ty, ten běh, za co máš za sebou? No já jsem myslela, že budu rychlejší a jsem vzadu pak nemohla už zabrat, mě nestačily nohy. Už dopoledne byly teploty šplhající ke 30 opravdu znát, to ale neodradilo od účasti seniory z místního komunitního centra Louka. Někteří se dali do běhu, jiní na dráze zvolili spíše rychlou chůzi. Dámy, jak se vám běželo? Ale celkem to šlo na to, jaký je horko. Teplo, velký teplo. A co vy? Bylo to dobré. Pod heslem překonej sám sebe a vytrvej. Hlavně v cílové rovince mohli běžci zatnout poslední síly, měli totiž u běžecké dráhy početnou skupinu fanoušků. Fanoušci centra Louka dokonce pro seniory rozvinuli povzbudivý transparent. Jan Varga, Televize Praha. U příležitosti oslav 150. výročí narození Ludvíka Očenáška se v základní škole Barrandov konal sokolský sled. Ve sportovním areálu se uskutečnila ukázka společného cvičení všech žáků a byl to bez pochyby jedinečný zážitek. Ve sportovním areálu základní školy Barrandov se uskutečnil sokolský sled. Akce se konala u příležitosti oslav 150. výročí narození Ludvíka Očenáška, významného českého konstruktéra, vynálezce, vlastence a také sokola. On byl aktivním sokolem a jako sokol se účastnil podobných sletů. A my jsme strašně rádi, že ty děcka se toho zúčastnili, že zažili u atmosféru společného nacvičování, nebo nejdřív individuálního nacvičování, pak společného secvičování a pak vlastně před cvičení před rodiči a vedením školy a hosty. Střídkové ze skal a střídkové z lesa. Naše škola disponuje velkým sportovním areálem. Snažíme se, aby se děti hýbaly nejen po covidu, prostě pořád, aby tam skutečně bylo naplněno to heslo v zdravém těle zdravý duch. Tak jsme se rozhodli prostě uspořádat sokolský sled. A děti si vyzkoušeli, jaké to je cvičit ve velkém prostoru se všemi ostatními, být prostě součástí takového velkého týmu. Žáci se spolu s vedením školy na přehlídku sokolského sledu připravovali velmi zodpovědně. A bylo rozhodně na co koukat. Vzpomněla jsem si na sebe, když jsem ještě co by malá holka cvičila na Spartakiádě. Vím, že to byl tenkrát zážitek pro mě jako pro malé dítě, takže jsem si na to vzpomněla a bylo to moc hezký. Myslím si, že to patří zase i do té školy, nějaké kolektivní týmové cvičení. Prostě má to nějaký zase hlubší rozměr. Cvičilo se mi dobře, trénovali jsme nejdřív po třídách, po sedmičkách, chcem se sedmičky a poté jsme teda se rozhodli na tady naše hřiště a cvičili jsme jako celá škola. Bylo to krásný vidět, že celá škola na tom pracuje. Trvalo nám to celkem dlouho to nacvičit a byl to zážitek. Bylo to jako neskutečný, nikdy jsem nic takového nezažila, protože jako cvičit v tolika lidech je fakt jako úplně jiný. Všichni to podle mě všichni zvládli, celá škola i naše třída, takže je to velký pokrok. Základní škola Barrandov si 150. výročí narození Ludvíka Očenáška připomínala i dalšími způsoby. Během června byla například v areálu školy k vidění i výstava mapující život tohoto významného českého konstruktéra, vynálezce a odbojáře. Dagmar Kopečková, Televize Praha. Desetiminutovka z dění v páté městské části je u konce. Věřím, že jste si dnešní vydání užili a budete se dívat i příště na Express Prahy 5.